Tak rostou, stagnují nebo klesají ceny nemovitostí v České republice? O tomto se odborníci hádají už od poloviny roku 2022, což je také doba, od kdy já tvrdím, že ceny skutečně klesají. My makléři to vidíme na každodenní praxi, ale těžko se to obhajuje, když v danou chvíli neexistují oficiální data. A proto ostatní ekonomové, rádoby odborníci či developeři dlouhou dobu tvrdili opak, že prý ne, ceny neklesají. Jenže ceny opravdu klesají a už docela dlouho. A konečně už máme se zpožděním i oficiální data. Eurostat, který poskytuje statistiky napříč celou Evropou, až nyní zveřejnil, že ceny nemovitostí začaly klesat už před 9 měsíci. Takže ceny nemovitosti klesají. A nyní už to máme oficiálně potvrzené.